Paní Kolomazníková. Ano. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den, paní Kolomazníková. Posaďte se. Tedy musím vám říci, že ten váš rentgenový snímek, ten se povedl. Dlouho jsem neviděl něco tak pěkného. No to jsem ráda. Pošlu ho na výstavu. Už loni jsem vyhrál se snímkem Lyžařská hůlka v hrudním koši. To vám gratuluju, pane doktore, a držím palce. No, tak se posaďte. Víte, ten snímek, ten se povedl, což o to, paní Kolomazníková. Jenomže ten nález nestojí za nic. Cože? No, budete potřebovat speciální japonský kardiostimulátor, který je ovšem tak drahý, že vám ho žádná zdravotní pojišťovna nezaplatí. Já bych si na něj vzala půjčku, ale už takhle splácím hypotéku. Zbytečně byste zadlužovala své pozůstalé. Prosím. No já jen, že bych pro vás měl takové alternativní řešení. Čeští vědci vyvíjejí podobný a levnější přístroj, který se jmenuje SK-15. Já bych vám ho mohl nabídnout k vyzkoušení. No, to bych byla moc ráda. Jenom je to prototyp, takže budete muset prominout drobné nedostatky. A kolik mě to bude stát? Vůbec nic. Všechno platí náš sponzor, pohřební ústav Sweet Sleep, který si od tohoto projektu hodně slibuje. No, tak to vám ráda nějaké ty drobné nedostatky prominu. To rád slyším. Prosím, podepíšeme smlouvu. Ano. Tady dole, prosím. No tak. Skvěle, paní Kolomazníková. Já vám blahopřeji. Stala jste se majitelkou tohoto kardiostimulátoru SK-15. Tam trá! A tohle to mám jako vozit za sebou? No tak je poněkud masivnější, ale váží pouhých 30 kg. Takže do nízkopodlažní tramvaje lehce nastoupíte, když vám pár lidí na zastávce pomůže. A co, když se mi to rozjede z kopce? Ale toho se nemusíte obávat, paní Kolomazníková. Má to bezpečnostní brzdu, která vlastně brzdí tak trochu pořád. A už tenhle zlepšovák někoho zachránil, nebo budu úplně první pacientka, která ho dostane? Pomohl jednomu pánovi. Tedy srdce mu nezachránil, ale zvýšil mu fyzickou kondici. Takže, když dostal infarkt, sám dokázal vlézt do sanitky. A navíc je to úplně první klient, kterému náš sponzor dal kytici a věnec na hrob. Vy mi naháníte strach, pane doktore. Prosím vás, nebojte se. Sponzor slíbil, že dá kytici a věnec i vám. To jste mě uklidnil. No, tak prosím, paní Kolomazníková, lehněte si zde na lůžko. No, lehněte si, nebojte se. Hezky vystrčte bříško. Tak, abych tam mohl zarazit elektrody. A nebude mě to bolet? Ale nebude, paní Kolomazníková. A i kdyby, tak vám to nebudu říkat dopředu, abyste mi tady nehysterčila. Ale já mám strach. Tedy, abych se vám přiznal, já se taky trochu bojím. Víte, jaká by to byla ostuda, kdyby mi pacient zemřel při zákroku? Nevíte náhodou, kde mám skalpel? Cože, vy mě budete řezat? Prosím? Jestli mě budete řezat? Ne, nebudu. Ale mám rád, když jsou věci na svém místě. Tak si lehněte, začneme, nebudeme tady do oběda přeci, ne? Vy to ani nebudete desintikovat. Já, vidíte. Ha, ha, vy jste šikulka, paní Kolomazníková. Ještě, že vás tady mám. No jo. Nemáte, pane doktore, něco proti bolesti? Mám. Ale zatím mě nic nebolí, tak to nebudu brát, že jo? Tak. Tak pozor, soustředíme se. Já musím najít ten správný nerv. A tak. No! To je malé nedopatření. Omlouvám se. Tak. Zase se nám to nepovedlo. No, co se dá dělat? Tak vydržte. Teď. A promiňte. No jo. Konec konců, malá rozcvička nemůže škodit, že? Jsem rád, že souhlasíte. Tak ještě. Ne. Já nemohu napíchnout ten správný nerv. Budu muset zapojit stimulaci srdce nepřímo. No, vidíte, a povedlo se to. Co to děláte, pane doktore? Já? To samo, prosím vás. Takže za měsíc vás rád uvidím na kontrole. To mě s tím
necháte celou tu dobu? Samozřejmě, podle smlouvy, kterou jste právě podepsala. To samo, pane doktore, to samo. Zemská.